Dechberoucí krajinou se přesouváme k zálivu Porto Palermo. Jenomže mě je šoufl. Od žaludku. Doufám, že to přejde, jinak se budu muset vzdát odpoledního výšlapu do hor. Do pevnosti vybudované na počátku 19. století Alipašou Tepelenským se šourám krokem umírající souchotinářky. Ale čím déle jsem na vzduchu, tím je to lepší. Ze střechy pevnosti se kocháme výhledem na zátoku, ponorkovou základnu z roku 1969 i okolní až 2000. hory. Následuje procházka k bunkrům a koupání, raději mimo oficiální pláž. Božskosti trochu ubírají odpadky. Ale jedeme dál. A mně je zase lépe. Pomalejším tempem určitě horu zvládnu. Konečně šlapeme na Atanáziovu horu, nezvykle v zadním voji. Ale nahoře už je hej. Fučí vítr a tají se dech. Do očí se mi tlačí slzy dojetí. Vůně rozmarínu a poryv mořského vzduchu umocňují celý zážitek. Šlapeme dál a hrstka z nás se rozhodne vylézt ještě o něco vyšší vrchol. Maya Dipalit o výšce 1446 metrů nad mořem. Pak už klesáme dolů a připojujeme se k ostatním na cestu mlžným pralesem. To je nádherný. Čeká nás příjemná, oproti těm minulým chladnější noc mezi zvědavými koníky. Ráno se dozvídáme, že zvědavost jednoho z koníků byla tak silná, že jednomu z účastníků zájezdu, který zrovna spal pod čirákem, vykrámoval věci a mimo jiné mu znehodnotil toaleťák. Čeká nás krátká technická zastávka ve Vlóře, kde se Chile rekonstruuje. Na náměstí Vlajky si prohlížíme památník nezávislosti. Vztahuje se k události z roku 1912, kdy albánští vyslanci vyhlásili stát nezávislý na Osmanské říši a Vlóra se stala hlavním městem. Nedaleko stojí mešita z roku 1537. Je to téměř jediná stavba, která zbyla z bývalého historického centra. V minulosti několikrát okupovaná a drancovaná Vlóra nyní tepe moderním životem a my ji opouštíme. Archeologickém nalezišti Apollonia si poprvé a naposledy vychutnáváme albánský déšť.
Apolónia byla založena roku 588 před naším letopočtem řeckými kolonisty. V dobách rozkvětu tu mohlo žít až 60 tisíc lidí. Město chránila 5-kilometrová kamenná hradba, kvetlo tu zemědělství a obchod s přírodním asfaltem a otroky. Na konci 3. století před naším letopočtem upadlo město do područí Římské říše a sloužilo jako výstupní místo pro její expanze na Balkánský poloostrov. Konec Apolonie nastal ve 4. století našeho letopočtu, kdy Apolonii zasáhlo silné zemětřesení. Změnilo to k řeky Viosy, důležitá obchodní tepna byla bez vody a město bylo zanedlouho opuštěno. Den zakončíme v Beratu. Společně si procházíme areál místního, dosud obydleného hradu. Rozsáhlý areál nabízí velkolepé výhledy do okolí, Národní ikonografické muzeum s díly albánského malíře Onufriho a kostely rozeseté v kopcovitém terénu. Do současnosti se jich dochovalo 8, ale kdysi jich tu stávalo 42. Na území hradu najdeme i budovu, která sem stylově vůbec nezapadá. To proto, že tu byla vystavěna až v dobách albánského komunistického režimu. Společně se kocháme výhledem na Berat a pak si jde každý svou cestou. Někdo rovnou do kavárny, někdo své kroky zaměří na průzkum města. Já a další 3 spolucestující volíme variantu číslo 2. Stoupáme ke kostelu svatého Michala ze 13. století, kocháme se výhledem na město a funíme až nahoru k hradu. Pak zas slézáme dolů a na protějším břehu řeky Osum se na chvíli ztrácíme v uličkách křesťanské čtvrti Gorica ze 16. století.